Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady opět středeční aktulky a dnešní aktulky jsou kratonky. Ještě než se vrhneme na to hlavní, tak si společně přečteme ty vedlejší aktulky. Já to budu přímo číst, nenapsala jsem si to dneska svýma slovama, mám to tady otevřený na telefonu a budeme si to číst. Rušná jízda v lese. Aby vám neunikly různá setkání, která můžete v divočině zažít, budou se častěji. Vydejte se do lesa, kdo ví, koho potkáte, nebo komu budete muset podat ruku navíc. Možná dokonce najdete speciální mazlíčky, které mohou být vaše, pokud projevíte svůj projev uznání. Tady si úplně nejsem jistá, jestli tím myslí, že jsou jakoby, teď kolem toho kempu noví mazlíčci, který můžeme zase získat a nebo jestli myslí furt stále tyhle ty stejný z minulých aktulek. Myslím si, že kdyby asi mysleli nový, takže to určitě jakože tam dají vědět, nevím, vůbec nevím, co si o tom má myslet, proto to dneska pro, jistotu čtu, abych něco, já nevím, jo, prostě to, co tady přečtu, tak vlastně víc info nebudu mít, protože to tady prostě přímo čtu z news. Všude zlato. Věďte tam a najděte ještě více zlatých nugetů a zlatých Ježíš, uzlů, co to je za překlad, <laughs> no prostě takových těch, těch, žil, který kopeme, v divočině Firgrou. Sbírejte zlaté nugety a vyměňte je za další letní žetony a vyměňte je za klíče, repelanty a návnady. Nezapomeňte na kuřata, která můžete získat od Garyho, pokud máte 999 zlatých nugetů pro každého z nich. Já se omlouvám, že to čtu jak, jak tatario, ale prostě ten překlad, já jsem si to nenapsala svýma slovama. Takže Camp Western Průzkum. Rádi bychom slyšeli, co si myslíte o Camp Western a oslovili co nejvíce hráčů. Průzkum bude k dispozici v angličtině po dobu jednoho týdne. Pro získání průzkumu musíte mít jazyk nastavený na angličtinu, než se přihlásíte a dokončíte quest Back to the Ranch. Průzkum se objeví, když budete v oblasti Camp Western. Takže vlastně, když budete v, na Staršajnu, tak by vám měla vyskočit tento průzkum, kde budete moct dát Star Stable zpětnou vazbu o tom, co si o této akci, o tomto kempu vlastně myslíme, jak nás bavil a tak. Tak, jsme na Staršajnu a, a... průzkum tu žádný nemám. Děkujeme za váš zájem o náš názor. Moc si toho vážíme. <laughs> průzkum se objeví, když budete v oblasti Camp Western. No jakože já nevím, jak moc blízko v Camp Western bych, nebo v té oblasti bych měla být, když jsem přímo na Starshineu. No udělala jsem si tady kolečko. Našla jsem přitom teda oslíka a průzkum se mi jakoby neobjevil, takže jim na to jakoby prdím. Určitě nemám v plánu tady nějak třeba, já nevím, s, nevím, dělat nějaký rituál, aby se mi to objevilo. Aha, dobře, takže průzkum se nám objevil po přechodu uh, z ze Staršenránče do Pinty. Jdeme se na to podívat. Jdeme, yes. Tak, máme tady první otázku a to je zda... Se nám lonžování zdálo zábavný a zda by mělo být přidáno do hry natrvalé. Uh, já nevím, jakože já už jsem si ho přiznám se, na to, jak jsem uh, u něj trpěla na začátku, tak jsem si ho jakože rychle jako osvojila tuhle tu dovednost. <laughs> a já bych to klidně i brala, jo. Vždycky to, vždycky to nemusíme dělat, že jo vždycky se tomu můžeme vyhnout, když. Uh, nás to třeba nebude bavit, nebo nám to nepůjde, ale takhle si myslím, jo, je to prostě věc, která nikomu nebude překážet, když bude ve hře. Ty, co budou chtít, tak si ji udělají, ty, co ji nebudou chtít, tak prostě pojedou dál. Tak, dále tady máme zda odměny spojené s, festivalu... <laughs> s festivalovými aktivitami stály za to. Tak, teď tady máme, že rozhodně souhlasím, Uh, souhlasím, nesouhlasím a rozhodně nesouhlasím. Uh, já nevím, já si myslím, že odměny byly plně v pohodě, dáme takhle souhlasím. Měli jsme dostatek času na to, abychom si festivalové, blh, festivalové aktivity vyzkoušeli. Uh, jakoby upřímně čtyři týdny, jsou fakt jako nádherný čas. Takže já rozhodně souhlasím. Já ačkoliv jsem teda pracující člověk už nějakou chvilku. A uh, sice na poloviční úvazek, ale když k tomu ještě vlastně přičtu domácnost, děti, zvířata, všechno tady to, tak já jsem to úplně nádherně stíhala. Stačily mi úplně bohatě dva volný dny, kdy jsem fakt jako grandila. Jo, měla jsem fakt jako krásnou zásobu, měla jsem nějakých sedm tisíc těch těch, takže jsem si koupila hnedka slepice a nevím co všechno. Takže za mě rozhodně, roz, za mě rozhodně v pohodě. Ráda bych, aby se tento festival v budoucnu vrátil. Uh, mě osobně bavil, já jsem u něj uh, jakože po expila dost koní, musím říct, fakt jako hezky se mi expily koně. A teď sice já dám souhlasím, já, já, souhlasím, protože event mě bavil, myslím si, že to přijde jednou do takové té fáze, kdy to bude... Uh, už je to zase tady, jo, jako, jako, byly, jako byly první Vánoce, jako byl první Halloween, všecko jsem si to užívala, jak se to opakovalo, tak už mě to potom tolik nebavilo, ale Vzhledem na to, kolik koní jsem byla schopna u toho potrénovat, tak já by jsem klidně byla i v pohodě s tím, kdyby se event vrátil. Tak, máme tady otázku. zda jsme si koupili jednoho nebo více koní vypuštěných během festivalu, protože, a teď tady je buď, se mi líbilo plamenom, líbilo se mi zbarvení srsti. Je to tématem festivalu. A nekoupil jsem si koně. Tak, tady já jsem si teda nekoupila ani jednoho koně. Ne, že by se mi nelíbily jako by nebo barva, ale já vždycky čekám na ty slavy. Takže já jsem si koně nekoupila a koupím si je pouze, když přijdou do slev. Nemáte za co a můžeme jít dál. No a teď už tady máme dnešní hlavní aktulky a tím je nový plážový závod. Co se týče závodu, tak opět nemáme žádný, já nevím, dneska mě přijdou ty news strašně odfláklí, protože vlastně nemáme žádný informace, nemáme informace, většinou se píše, kolik expů za to dostaneme, od týho levelu a prostě dneska nic, jo, žádný podmínky na splnění, takže pokud tam vám to nějak nebude, nebudete tady mít ten quest, tak se strašně omlouvám, že jsem vám neřekla víc info, ale já víc info aktuálně jako nemám, nevím, jestli ještě budou ten text na news upravovat, jako mají ve zvyku, vždycky země udělat kreténa, který tady něco přečte a oni to pak smažou. <laughs> Každopádně jediný, co máme k tomu závodu napsaný, uh, Classical Beach Race z našeho beach festivalu byl trvale přidán do Fort Pinta Beach, abyste si mohli užít oslnivé výhledy na pobřeží. No, takže tolik informace. Uh, my se tady přesuneme teda tle teda dle, ježíš, co jsem to řekla, tady dle, <laughs> ježíši Kriste. Přesuneme se tady k tomuhle týpkovi Tyson. Si vůbec nepamatuju, jestli takhle Tyson vypadal. Každopádně máme teda, uh, za ten závod je fakt 75 XPček. Tyson na to si sem ani nemusel jako chodit, to se na mě nezlob. Ale jako pardon, no, já, jako pardon, já jsem zase nespokojená, samozřejmě zase musím všecko ofrflat, ale teda jako já vám nevím, jo počkat, ježiš, já jsem chtěla jít potom, potom mole dál, já vám nevím, ježiši, ježiši, Kriste, dneska, já jsem úplně expert dneska, já jsem to teďkon, uh, já jsem to snad od čtvrtka nezapla, mám takovej pocit, jsem nějak jako, nějak mě přišla chuť. A, ah, ah, pozor, pozor, první quest je za 70 XPček, dobře, jsme omlouvám se ti, uh, samozřejmě si tu vítám. <laughs> 250 XPček za závod, který není podle mě ani až tak moc dlouhý. určitě jsou horší závody, které jsou třeba i za mý XPček, jako třeba nahoře na observatoři u Mária. Takže tohle to si myslím, že je teda fajn v tom případě. No, jako kdyby nám napsali aspoň jako do toho info, jo? že to bude za, 200 za 250 xpček tak to nejsem za na zase. Který se, již jak tam <laughs> chudák. Jej, kam jedu? Ja, ne, já jsem fakt opilec. tak jo, to bychom měli teda závod. Závod není špatný, závod je fajn. A my teda děkujeme Tysonovi za XP. Tak, z dnešního videa by to bylo všechno. Bylo to takový kratonký, doufám, že se vám video líbilo. A můžete napsat do komentáře, jak se vám líbí to, že vrátili, nebo takhle vrátili, že jsem přidali takhle ten závod na trvalo. My se uvidíme u nakupovačky. Nevím teď, kdy, zase radši to nechci slibovat, protože jestli chytnu zítra nějaký líný den, tak zítra jdu na kopřivy, takže nevím, jak to bude. Příští týden se můžeme těšit na Gillerma. Vrátí se zpět, tady píšou s novým plamenem Horses of Jorvik, takže jestli už přijdou mostíci? no, to jsem zvědavá. Určitě příští týden se na to společně podíváme. Každopádně já se s váma dneska loučím. Moc krát děkuji za zhlédnutí, moc krát děkuji za veškerou vaši podporu. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když zanecháte like. Budu ráda, když zanecháte komentář pro algoritmus YouTube, aby vyhazoval videjko více lidem. A my se uvidíme u dalšího videjka. Mějte si krásně, užívejte si sluníčko, užívejte si prázdniny, užívejte si den. A ahoj.